podložena do stavebního otvoru. Vzhledem k tomu, že zárubeň je nutné usadit, aby všechno bylo ideálně vodorovné, svislé, je nutné vše dávat do vodováhy, vypodkládat. Tady vidíte, že konkrétně tady je ta příčka postavená šikmo, čili montážníci museli používat okenářské podložky nejenom na v podstatě vypodložení stavebního otvoru, ale i z přední části z pohledové strany. Takto ukotvená zárubeň je připravená k tomu, aby se sundaly montážní rozpěrky, protože už je pevně přikotvená k montážnímu otvoru, čili v této fázi se teprve můžou sundat montážní rozpěry, dříve ne. Tady tahle zároveň je dále připravena k tomu, aby byla opláštěna druhou vrstvou sádrokartonu. Sádrokarton se přikládá na tuto plochu. V místě kotev je nutné provést vydlabání sádrokartonu tak, aby pěkně přilehl na připravenou plochu na zárubník. Čili je nutný provést výdlab sádrokartonu. U těchto zárubní, protože jsou bezobložkové, je bezpodmínečně nutné mít ty zárubně usazené přesně a dodržet konstantnost průchodu po celé výšce zárubně. To znamená, že my doporučujeme zkontrolovat konstantnost průchodu po rozbalení té zárubně, před vložením té zárubně do stavebního otvoru a doporučujeme dále přeměřit tu konstantnost po tom, co se ta zárubeň takto usadí do stavebního otvoru. Která je opláštěná sádrokartonovým dvoupláštěm a je připravená na nanesení vrstvy tmelu. Tmelíme tímto tmelem, který je k zárubní dodávaný. Co se týká ochrany pohledové plochy zárubně, doporučujeme olepit tuto zárubeň klasickou papírovou malířskou páskou. Zárubeň je opláštěná jak z pohledové strany, tak ze zadní strany, kde na zadní stranu doporučujeme použít jakýkoliv ochranný rožej dle použitého systému výstavby. Tmelí se tady ta spára a tmelí se tady spára vzadu, s tím, že první vrstva je tímhletím tmelem semin fibrelastik, druhá vrstva je taky tímhletím tmelem semin fibrelastik a závěrečná vrstva je tmelem semin Semlight. Semin sem fibrelastik je tmel se skelným vláknem, který je pružný, dlouho ale schne. Milimetrová vrstva nebo tloušťka vrstvy 1 mm schne cirka 24 hodin. Samozřejmě to závisí i na okolních podmínkách, které na stavbě jsou. Takže po nanesení tohoto tmelu, který se nanese sem, dále doporučujeme setřít veškeré přetoky toho tmelu. Je to z důvodu toho, že ten tmel, když zaschne, tak z toho sádrokartonu jde setřít velice špatně a trhá nám tu horní papírovou vrstvu toho sádrokartonu. Až uschne druhá vrstva, podle toho, jak se ten tmel propadne, už se aplikuje krycí tmel. To je tady ten Semin Semlight, který už je bez skalného vlákna, ten už teda schne rychleji, je snadno brousitelný, přetíratelný, takže lze na něj v podstatě nanést malbu dle sousední příčky. Pokud by se stalo, že tento tmel se propadne, není problém už na tento tmel nanést klasický sádrokartonářský tmel Unifloat. Co se týká zadní vrstvy, tak na tu zadní vrstvu stačí nanést jedna vrstva
podkladového tmelu semín fibrelastik a druhou vrstvou už nanášíme buď ten semín light nebo klasický sádrokartonářský tmel.